aby byl k levý ruce, jo? Levá bota a maličko se stavit, aby nekoukal ven z oblouku. Ani na rovný šáře, na tý jen rovně. Ne, aby byl rovný. A obratu sestavený levou. Ono se to rozléhá, že jo, není rovný. Slyšel jsem na tom. Jdem na pravou ruku. A nepustit no tak, on tam jde poprvé. A vedem i tou levou otěží, jo? Nestratit jí na tom kroužku. Aby byl sestavený doprava, ale ta levá, ta je tam ta hlavní. A pravá bota. Ano, naklušem. Nebo chcete v kroku? Ne, to nevadí. Se sedne, tak, ano, lepší dopředu. Lepší, živěj. A vlezu. Nevadí. Ještě trochu lepší dopředu, živěj. A velký kruh tady u nás.